Podíváme se. Je tady pan Odvárka? Je, tak je to dobrý. Tak se tady podíváme, prosím vás, tohle je poměrně kuriózní situace, kdy prej seniorka řidička jela po kolejích na Barrandově, až přijela na stanici tramvaje, jak vidíte. Byla prej pod vlivem, což jí částečně omlouvá. No, tady do toho píše Martin Pech. V Praze nic nenormálního. Já bych chtěl říct, že tohle jsem zas tak často v Praze nezažil. Tak, další. Tohle bych vám rád přečet, to je dětský písmo, kdy se máme dobře. Nejlíp se má člověk, co už neexistuje. Protože nenutí dělat tělo práci, jako dýchat nebo oběhový systém, taky nepřemýšlí, neodopravdy spí a živí půdu. Je mu líp a je užitečný v hlíně. A zdá se vám o sexu s celebritou? Jste emancipovaní, tvrdí vědci. Tady je zajímavá poznámka Michal Pařízek. A když se mně zdá o práci, tak jsem co? Blbej asi, že jo? No, další. Chytré ženy muže přitahují, ke společnému životu by si je ale nevybrali. K tomu píše pěkně Zuzana Zálapská, tak už vím, proč jsem sama. A tohle stačí ten titulek. V ruské obci se převrhl kamion s vodkou, nehodu slaví místní už týden. Vyslaní policisté se nevrací.